Zdravíme vás z Profivody. V dnešním videu se zaměříme na další dotaz našich zákazníků. Tentokrát se budeme bavit o tvrdosti vody. Nejprve na úvod přečtu dotazy našich zákazníků. Dobrý den, měl bych zájem o vaše zařízení na úpravu pitné vody z městského řadu, včetně realizace. A další dotaz. Dobrý večer, v paneláku máme tvrdou vodu, děláte úpravu vody i v paneláku. Na tyto dotazy jsem si pozval do našeho studia inženýra Davida Musila. Vítám tě tady. Ahoj. Ahoj, David. David u nás vede oddělení péče o kvalitu vody a myslím si, že tyhle dotazy jsou běžné, se kterými se setkává, setkáváš vlastně každý den. Je, Takže to tak, je to tak. Na úvod, Davide, je to běžný dotaz, se kterým se setkáváte? Řeknu, je to úplně standardní dotaz, oba dva. Setkáváme se s nimi každý den. Není to nic, co bychom neřešili. Dobře. Na dnešní video jsem si připravil celou řadu otázek, tak teď bych je s tebou postupně prošel, Určitě. aby naši diváci věděli, co jsme schopni řešit a vlastně co všechno na tohle téma víme, známe. Pojďme tak. na ně. Tak. První otázka, nebo první dotaz, tvrdost vody. Co to vlastně je tvrdá voda? Jak se říká, tvrdá voda je prevít a víceméně se jedná o rozpuštěné minerální látky, primárně hořík a vápník které následně tvoří například vodní kámen, což je ten největší neduch té tvrdé vody. Perfektní. Jak se ta tvrdá voda měří? Je nějaký postup na to speciální, nebo stačí si vzít vodu do hrnečku a nějakým způsobem samostatně doma ty vzorky odebrat? Jsou, řeknu, nějaké dva základní způsoby. Jedním z nich je opravdu, každý zákazník nebo každý z vás je schopen to udělat doma sám. To znamená, ať už pomocí kapiček nebo pomocí měřících pásků si zjistíte orientační tvrdost. Upozorňuji, že se dá o orientační tvrdost. Pro zjištění konkrétní hodnoty je určitě lepší odebrat vzorky do vzorkovnic a předat do akreditované laboratoře, abychom věděli konkrétní hodnotu té tvrdosti vody. Rozumím. Co se týče dotazů našich zákazníků, tak ty se baví o městské vodě, takže předpokládám, že městská voda má nějaké, nebo jsou nějaké informace někde na webu. Dá se jimi úplně jako stoprocentně řídit? Opět je to spíše orientační hodnota nebo orientační informace. Ty hodnoty, které vodovody a kanalizace zveřejňují na svých webech, tak jsou primárně za tou centrální úpravnou. To znamená přímo u zdroje. Ve chvíli, kdy zákazník je vzdálen od, toho centrální, od té centrální pravy nějakou vzdálenost, tak tam budou určitě hodnoty jiné. Ať už z důvodu vzdálenosti, případně použitých materiálů, těch rozvodů. Takže vždy doporučujeme zjišťovat tu hodnotu konkrétně u zákazníka, ideálně na jeho nejčastěji odebíraném místě, například v kuchyni, z kohoutku vody. Rozumím. Jak se vyhodnocuje, nebo jaké hodnoty bych měl považovat za optimální, co se týče vody? Jasně. Vyhláška o pitné vodě má poměrně benevolentní limity. Tam je to zhruba od 2 do 3,5 mm na litr. Což ale jsou hodnoty, které stejně mohou způsobovat vodní kámen. To znamená, ten ideální, nebo ideální hodnota se jeví někde okolo 1 až 1,5 milimolů na litr. Tam se většinou i se zákazníky chceme dostat. To znamená, to je hodnota, která jednak netvoří vodní kámen. A druhá je v ní zastoupen určitý počet minerálů, tak aby byla opravdu ta voda pitná. Rozumím. Další dotaz. Bavil jsi se několikrát nebo odpovídal jsme na téma, jako poznám. Otázka je, jak se projevuje ten, ta tvrdá voda? Má nějaké třeba senzorické vlastnosti, nebo jak já sám doma zjistím, že mám tvrdou vodu? Mm -hmm. Projevuje se jednak na spotřebičích či výděních místech nebo odběrových místech nebo sanitě v koupelnách. A to znamená, tam se tvoří vodní kámen, proto takový ten šedobílý šlem, který vlastně způsobuje problémy následně s těmi spotřebičemi nebo s těmi odběrovými místy. Zároveň mohou se projevit, nebo ta, ta tvrdost vody se projevuje po. po po umytí nádobí, pardon, po umytí nádobí, tak může zůstávat takový bílý poprašek, bílý povlak na nádobí, což je právě vysrážený vápník ve vodě. Případně po vysprchování mohou mít občas uh, lidé vlastně pocit takové krusty na sobě, což znamená, to je opravdu zase ten vyšší poměr vápníku hořčíku ve vodě. To jsou takové ty nejběžnější projevy. Rozumím. Další otázku mám, proč tedy řešit úpravu vody, Jednak je to ochrana spotřebičů, a případně celých rozvodů, ať už v novostavbách nebo případně ve starších nemovitostech. Jsme schopni vlastně tím, že se ošetří ta tvrdost vody, prodloužit životnost těch spotřebičů, případně samotných rozvodů vody. To znamená, to je ten největší, největší benefit v rámci upravování tvrdosti vody. Ta norma, jak jsem zmiňoval, je poměrně benevolentní, to znamená, ta centrální úpravna od vodovodu kanalizací se snaží nebo dostává se na tu hodnotu 2 až 3,5 milimolu, ale stejně to je hodnota, která bohužel přináší jako takový neduch to, že se může tvořit vodní kámen. To znamená, je to centrální, vzdálená úpravna a zároveň jsou to stále hodnoty, které mohou pro Způsobovat ty problémy. Rozumím. Zmínil si vodovody, kanalizace, ono, vždycky je to, v jakém kraji jsme, tak tam se potom ta organizace jmenuje. Vím, že třeba v Pozenském kraji nebo v Plzni jsou přímo vodárny, mm. takže vždycky záleží asi, vždy, pokud vždy. chci zjistit nějaké základní informace, tak asi konkrétně hledat na webu Myslím, dané si, obce i nebo, nebo tak, kraje. na webu přímo obcí, tak většinou ty uh, rozbory vody bývají k dispozici. Minimálně každý rok by si ta obec měla vlastně nechat dělat úplný rozbor vody. Rozumím. Co se týče městské vody, teď směřují dotazy našich zákazníků na městskou vodu, ale předpokládám, že majitele vlastních vodních zdrojů, kopaných studní a vrtaných studní, tak také asi řeší tvrdost vody. Určitě, určitě. V té městské vodě bývá nejčastější problém tvrdost vody, případně vyšší množství chloru. U těch vlastních zdrojů, ať už to jsou kopané studny nebo vrtané studny, tak tam bývá mnohdy i těch problematických parametrů více. Vše je ale vybalancováno tím, že máte vlastní zdroj vody, o který se musíte nějakým způsobem starat. U těch městských vodovodů a řadů, tak tam platíte vodné a stočné, takže všechno má svoje plus i minus. Rozumím. Davide, prozrad našim zákazníkům, když řešíme celou Českou republiku, kde jste se setkali v jaké oblasti třeba s nějakou extrémní hodnotou, a teď už víme, že se bavíme v milimolech, to znamená, řekni nám, kolik milimolů bylo naměřeno. Jestli si vzpomínám správně, tak někde v okolí Kladna jsme měli zákazníka s hodnotou asi 25 milimolů na litr. Což je opravdu jako už extrém, se kterým se setkáme, řeknu třeba jedenkrát, dvakrát do roka. Nebo Rozumím. s nějakým takovým extrémem. A jsou nějaké lokální oblasti, kde třeba se hmm. řeší více, nejvíce problémy s tvrdou Určitě, vodou. určitě Určitě je to Brněnsko a okolí, nebo Brno a okolí, pak je to okolí Kladna, případně okolí Karlových varů, okolí Mariánských lázní. Tam víme, že ten podíl minerálních látek je určitě vyšší. Rozumím. Jak efektivně řešit problém s tvrdou vodou? Je to poměrně jednoduché, záleží, jaká ta hodnota konkrétně je, ale existují filtrační zařízení, takzvané změkčovače, které vlastně obsahují filtrační médium, kterým prochází voda. To filtrační médium zachycuje na, na bázi ionizační výměny vápník a hořčík. To znamená, že dále do toho vnitřního rozvodu každé nemovitosti už je ošetřená voda, to znamená, už není tvrdá. Tím ošetříme jednak spotřebiče, tak zároveň na všech odběrových místech už je měkčí voda. Nemáte pak ty projevy, které jsme zmiňovali právě předtím. Rozumím. A ten změkčovač funguje sám od sebe, nebo k tomu ještě potřebuje? Jasně. Funguje na automatické bázi, s tím, že proto, aby to filtrační médium bylo dlouhodobě fungující, tak dochází k pročištění v rámci regenerace s tabletovou solí. Ta tabletová sůl je umístěna ve většině případů v samostatné nádobě, případně bývá součástí toho filtračního zařízení. Ta tabletová sůl se rozpouští ve vodě a následně se pročišťuje to filtrační médium. Co se týká té tabletové soli, existuje celá řada výrobců, dodavatelů na trhu. Určitě doporučuji tabletovou sůl vyloženě určenou k, právě pro účely změkčení vody. Rozumím, takže jenom není to sůl, kterou si dávám do polévky, ale je to sůl, která je určená ne. pro změkčovače. Přesně tak. Jedni, jednak chemickým složením se trošku liší a zároveň i vlastně svojí podobou jsou to takové tabletky vlastně soli. Rozumím, rozumím. My odebíráme nějakou speciální sůl? pro Nechci říct nebo... asi speciální, ale máme tu aktuálně, nebo za, za fungování vlastně profivody bylo vyzkoušeno řada, řada dodavatelů, řada výrobců. Aktuálně máme nejlepší zkušenosti s rakouskou tabletovou solí Saltech, která je přímo z Alp, to znamená tam je složení, jestli se napletu přes 99% čistá sůl a máme s ní nejlepší zkušenost z hlediska toho, že v té, v té nádobě na tabletovou sůl, tak se netvoří žádná krusta, dobře se rozpouští, správně vlastně odvádí ty zachycené nečistoty z filtračního média. To znamená, tohle určitě bych doporučil. Rozumím. Když se vrátím na začátek, to znamená, dotazy našich zákazníků jsou velmi časté mm -hmm. na téma tvrdosti vody, tvrdé vody. Dotazy jsou tedy běžné a dokážeme se s nimi poradit. Městská voda nebo studníční voda na pozemku. Určitě. I, i ten zmíněný panelák není není ve většině případů problematický. Perfektní. Proč zvolit profi vodu? Troufám si tvrdit, že ke každému zákazníkovi, jako jedně z mála, se snažíme přistupovat individuálně. To znamená, že na základě jeho specifických potřeb, možností, a prost, ať už prostorových či finančních, jsme schopni na základě nějakého prvotního ohledání tohle všechno zjistit. A na základě toho připravit řešení, které přímo vlastně na něj no pro něj, pro jeho potřeby. Rozumím. Následně proběhne montáž, tak, aby všechno bylo v pořádku funkční. Probíhá zaškolení zákazníka, aby věděl, jak se o zařízení starat. A každoroční servis je jedním z těch největších benefitů, který vlastně zákazníkům poskytujeme. Díky tomu servisu jsme schopni zaručit zákazníkům dlouhodobou životnost toho filtračního zařízení jako takového a zároveň spokojenost s výsledkem. To znamená, že ta voda odpovídá těm jejich potřebám. Perfektní. Já myslím, že téma jsme aktuálně vyčerpali. Děkuji Davide za to, že jsi naštívil naše studio Profivoda TV. Já děkuji za pozvání. Budeme se těšit na případně další témata, ať už by nás čekalo železo, mangán a případně další látky, které se ve vodě vyskytují. Děkuji našem e, divákům, že sledují Profi Voda TV. Pokud máte jakýkoliv dotaz na téma tvrdá voda nebo obecně voda, napište nám e, buď na YouTube pod videem, nebo na sociálních sítích, nebo pokud se sledujete Profi Voda TV na webu, tak nám e, napište do formuláře váš zkaz a kolegové se vám potom v nejbližší době e, ozvou a váš problém budou řešit. Děkuji, mějte hezký den.